Dovolte mi přivítat vás na tiskové konferenci po skončení utkání 21. kola mezi USK Praha a NA Ostrava. Nejprve poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání asistenta trenéra hostí pana Stuchlého. Bohužel poslední dobou jsou začátky utkání z naší strany velice špatné. Velice se trápíme v příře jeden na jedno. Takže asi tak. Ke konci vlastně první poločase nesmyslnou koncovkou jsme šli do dvouciferného minusu, což je prostě velice špatné ta koncovka. A v druhé půli jsme se vlastně dotáhli dvakrát, třikrát, jsme se dotáhli na rozdíl 3-4 bodů, tak bohužel v zápětí 2-3 minut nám odskočili na 20 bodů. To se strašně těžko dotáhuje. No, takže v tomhle vidím veliký problém naší hry. Děkuju. Gratulace domácímu. Děkujeme. In the beginning, before the game, I asked three things from my players: but good transition defense, control the rebounds, and good individual defense. Před samotným utkáním jsem žádal své hráče o tři věci. Zastavení rychlého protiútoku, doskakování, respektive aby jsme kontrolovali doskok a aby jsme dobře bránili hru 1-1. If you see the stats, we didn't do good job on rebounding and on transition defense, only on individual defense. Pokud se podíváte do statistik, najdete tam, že jsme neodvedli dobrou práci na doskoku ani při obraně jejich rychlého protiútoku, protože jsme z toho několik bodů dali. Jediné, co se nám relativně povedlo, byla ta obrana 1-1. But there are some things that this paper cannot write, and this is the faith, the confidence and the motivation that my players today, they play with a lot of heart. To, co však v těch číslech na papíře nenajdete v těch statistikách po utkání, je to, že jsem měl pocit, že naši hráči daleko více chtěli, vložili do toho srdce a byli opravdu hladoví po té dnešní výhře. It was the third game in 5 days and we play against a team that I expect a lot because we didn't play good there. Je to třetí utkání v 5 dnech a já musím říct, že Ostravu hodně respektuju, především za to, jaký předvedli výkon, když jsme byli my u nich. And but we play with the energy that I like and the intensity and lot of concentration defensively. Ale dnes jsme hráli s opravdu energií a intenzitou, mně se to moc líbilo a byli jsme i správně koncentrovaní. Congratulations to my team and to the opponents. I want to continue like this, and I hope that we'll keep our performance in this level. Gratuluji svým hráčům, děkuji soupeři a já doufám, že budeme pokračovat v těchto výkonech. Who's the MVP of the game? All the players that did the best, of course, Semel and Bukert, they had a very good performance. I would say Ondra Semel for one more game, he was leader. MVP dnešního utkání je Ondřej Semel.